Lexi, Great Luciano. Zastavili jsme se na stánku Kogiru. Je to značka už u nás poměrně zavedená. Tyhle firmy je super, že vás nabídne od základní vrstvy až po tu nejvrchnější. Pro letošek máme i nějaké novinky, podíváme se na ně později. První, kterou bych řekl, a standardní kalhoty. Máme novinku v podobě plastového chrániče zvenku. To byla věc, která byla vyčítaná vkládajícím chráničům do kalhot. Samozřejmě nevydrželi všechno, poměrně rychle se na nich objevily díry, že to je jedna z novinek. Tady se můžeme podívat na zateplující vrstvu, jedná se o flízovou mikinu. Podle slov zastoupení je výborná hřejivost, samozřejmě je to na úkor určitý zbalitelnosti a váhy té bundy. Když se podíváme nahoru, máme tady membránovou bundu. Nechci říct, že to je jako Gore-Tex, hraje si to na něj, možná líp, možná hůř. Každopádně by se nám tuhle bundu mohlo podařit dostat do testování, takže uvidíme v budoucnu. Jdeme se podívat dál. Hodně zajímavou novinkou, která nás na tomhle stánku překvapila, je tohle. Nečekali bychom to u stánku, který u firmy, která se zabývá výrobou v zásadě oblečení do dnešní doby a pár doplňků. Jedná se o předpažbí a držák optiky, potom ústěvou brzdu na štejer. Tady to máme vidět přímo na zbrani. A to mě teda přijde hodně zajímavý, zatím jsem nikde podobné doplňky na tuto zbraň neviděl. Pokusíme se zjistit cenu, jestli se nám to povede, uvidíme. Pojďme dál. Kolekce v oblečení pokračuje, zkrátili jsme standardní kalhoty, udělali šortky, určitě zajímavá věc. Tady máme lehčí verzi mikiny, jedná se o softshell s nižší gramáží. Pardon, fleece s nižší gramáží. Tady máme už třetí generaci U-Boxů, Battle Shirts, jak to chcem nazvat. Je malinko upravený střih rukávů, použitá nižší gramáž na base layeru, který jde na tělo, a je přidaná přepínací kapuce. Zvažte sami, jestli to má nějaký význam, mě to úplně nechytlo. Standardní kalhoty, který mají, teďka udělali i samozřejmě v barvě pro rakouskou armádu. To je jenom tak pro zmínku a pojďme na poslední. Zajímavá zateplující vrstva. Je to vlastně trend teďka u většiny firem. Byli jsme u Tilaku, byli jsme u Arcteryxu. Svrchní materiál, windstopper, výplň, klima shield, hodně podobná gramáž. Určitě zajímavá cena, která se pohybuje někde v okolo 120 euro. Takže jestli někdo potřebuje zateplující vrstvu za rozumné peníze, tak tady určitě najde kvalitu. Od nás je to všechno. Díky.